Teď bych se tě ještě rád, Šárko, zeptal, denně měřená, 14-denní měření. Kdy volíš, jakou frekvenci měření těch slov? Máš tam nějakou sadu ukázkovou, kterou si můžeme ukázat? Určitě, akorát, že u nás my trošičku hýříme těmi klíčovými slovy, že máme všechno v denním sledování a není to úplně standardní, ale můžeme si to asi ukázat na projektu INSKY, i když tam se obávám, že si nejsem jist. Tam to podle mě taky totiž máme v denním sledování. Nevadí, já to klidně vysvětlím. V podstatě denně měřit, nebo takhle vypadá ta stránka, kde vlastně monitorujeme ty pozice, hledanost, jaké jsou vstupní stránky a tak dále. To je to, kde kontrolujeme ten monitoring a jak všechno probíhá. A my v podstatě z každé té sady klíčových slov si můžeme zvolit ty, které jsou pro nás biznisově nejzajímavější nebo prostě jsou pro nás v tu chvíli důležitá. A ty teda osobně doporučuji měřit na denní bázi, kdy my potom v historii můžeme vidět vlastně, jak je to slovo stabilní, jestli se nějak výrazně jako pohybuje v tom SERPu, nebo prostě máme o něm víc informací, kdežto když ho měříme jednou za 14 dnů, tak těch informací je poměrně málo a pokud tam dojde k nějakému jakoby náhlému výkyvu, tak na to nemusíme včas přijít, protože prostě pokud se nám ta sada změří jednoho dne a druhého dne dojde k nějaké zásadní změně, třeba spouštíme redesign nebo dojde k nějakému updateu vyhledavače a my přijdeme prostě až se 14-denním zpožděním, že došlo k nějaké změně, tak může být prostě pozdě. Tak tady jenom ještě zmíním, ještě jenom, abych to vypíchnul, my to třeba používáme tak, že když začínáme pracovat na nějaké určité kategorii, například tady, když se díváme na web INSKY, tam jsme jeli kompletně vlastně v denním sledování všechna slova, protože jich nebylo moc, vidíte, že tady máme pouze 282 slov, ty jsme si už očistili a i tak by ještě stály za to očištění. Nicméně, pokud bych chtěl šetřit klíčová slova právě v projektu, tak měřím v denním měření vždycky jenom ty, na kterých teď zrovna pracuji, protože většinou nepracujete na celém e-shopu najednou. Pracujete většinou na nějaké kategorii. Na webu je to většinou podobné, tam postupujete po službách. Já vždycky doporučuji jít od těch, které samozřejmě vám můžou přinést nejlepší, největší marži, vlastně protože to vás pak motivuje pracovat na tom SEO a nějakým způsobem ten web vylepšovat, nějakým způsobem dál.